Dámy a pánové, dobrý den, vítám vás na tiskové konferenci TOP 09 a Starostové, na které by vám měl být představen nový senátní návrh senátorek Jany Juřenčákové a Soni Paukrtové. O představení tohoto návrhu poprosím paní senátorku Janu Juřenčákovou. Prosím. Pěkné dobré odpoledne. Já bych chtěla k tomu návrhu říct to, že nás k tomu vedla skutečnost, že zejména v posledních dvou letech dochází k velké kumulaci funkcí, to znamená, že tady v Senátu se objevila spousta kolegů, kteří mají funkce současně jako senátor a současně jako uvolnění představitelé komunální politici, že buď starostové, hejtmani, nebo uvolnění krajští radní nebo městští radní. Já jsem zažila už situace v těch posledních dvou letech, že vlastně náš třeba výbor pro evropské záležitosti se stal neusnášení schopný, protože kolegové senátoři měli přednostně akce buď na kraji nebo ve svých městských zastupitelstvech. Nikdo nemůže politikům zakázat to, aby vykonávali dvě funkce, ale v podstatě se to dá omezit tím, že nebudou pobírat za dvě plnohodnotné funkce, které každopádně nestihnou vykonávat v průběhu jednoho pracovního dne, což mě určitě dáte za pravdu, tak aby pobírali za jednu funkci, za tu komunální nebo tu krajskou, neuvolněný plat. Já když jsem byla starostka, tak jsem byla neuvolněná starostka, protože jsem věděla, že naše obec na můj plat vlastně nemá prostředky a chtěli bychom návrhem tohoto zákona dosáhnout toho, aby nedocházelo ke kumulaci funkcí, aby si ty politici rozhodli, co je pro ně přednější, jestli teda budou ve vysoké politice, to znamená v parlamentu, anebo na krajské či komunální úrovni. To je zatím všechno. Děkuji paní senátorce a nyní poprosím předsedkyni klubu Soňu Paukrtovou. Dobré poledne, dámy a pánové. Já se připojuji k návrhu paní kolegyně Juřenčákové. Já jsem zažila také souběh funkcí. Já jsem 3 měsíce vykonávala funkci místostarostky Jablonce nad Nisou v době, kdy jsem byla zvolena do Senátu a z vlastní zkušenosti vím, že to nejde stihnout na plný úvazek. Nejde. A domnívám se, že by bylo dobré, kdyby se šetřilo jaksi na všech úrovních, to znamená, myslím si, že to bude mít příznivé dopady do rozpočtu měst, obcí a krajů. A ten návrh je samozřejmě velmi kontroverzní už proto, že tady v Senátu je spousta kolegů, kteří vykonávají obě funkce. I v řadách starostů a TOP 09 jsou kolegové, kteří vykonávají souběžně tyto funkce, to znamená, že ten návrh bude... určitě kontroverzní a my to považujeme za zahájení debaty na toto téma, protože o tom se příliš nemluví a myslím si, že byť je to kontroverzní, takže má šanci na to projít i Senátem. Děkuji. Děkuji a závěrečné slovo učiní pan poslanec Stanislav Polčák jako spoluautor návrhu. Děkuji. Vážené kolegyně, vážení kolegové, já jsem rád, že jsem ve společnosti dvou odvážných dam, které se nebojí kontroverzního tématu. Já osobně si myslím, že den má 24 hodin a že pokud je z veřejných rozpočtů placen, tak má být placen pouze jednou. Chci, aby jasně zaznělo, že to neznamená tento návrh, že ti lidé se musí těch funkcí vzdát, to určitě ne.
Oni mohou pobírat takzvaně neuvolněný plat. Do toho ten návrh nikterak nezasahuje, ten pouze tedy sděluje, že dva uvolněné platy, jako by snad den byl dvakrát 24 hodin, prostě brát nelze. Z hlediska veřejného rozpočtu tomu tak není. To znamená, pokud někdo bude mít nějakou soukromou praxi, soukromý výkon, to je zcela na jeho uvážení, jak se zachová, že má souběh případně nějaké soukromé aktivity a veřejné funkce. Poslední poznámka na okraj. My se pokusíme pro tento návrh zákona zajistit i podporu občanů, to znamená v rámci kampaně pro krajské a senátní volby budeme nechat podepisovat občany petici na podporu tohoto návrhu dvou senátorek, paní Juřenčákové a paní Paukrtové, a uvidíme, jak to lidé v krajích a samozřejmě i v senátních volbách ocení. A na druhou stranu musím říct, že ano, ten návrh je kontroverzní i do našich řad, protože máme kolegy, kteří vykonávají obě funkce, oni samozřejmě i argumentují tím, že je to otázka třeba jejich charitativní činnosti, případně jiné možnosti podpory různým neziskovým organizacím. Já vím, že i pan hejtman Rád rozdával rád svůj hejtmanský plat tímto způsobem. Já si myslím, že to je nepřípustné, aby z veřejných prostředků byly případně takhle jaksi rozdávání nebo uplácení různé neziskové organizace, takže i když pan bývalý hejtman Rád asi mohl rozdávat daleko víc, než původně činil, jak vyplývá nyní najevo, tak si myslím, že takto praxe taky není úplně nejšťastnější. Děkuji. Já děkuji všem řečníkům a dámy a pánové, nyní se zeptám, máte-li nějaké dotazy? A protože žádné nevidím, tak vám děkuji. Pardon, ČTK, omlouvám se. Martin Horáčetka, chtěl bych se zeptat, jestli ten váš návrh je návrhem speciálního zákona nebo novelou a jestli to máte už nějakým způsobem prodiskutováno, aspoň v rámci senátorského klubu nebo případně celého senátu. Děkuji. Tak je to novela zákona, není to speciální zákon. Jeho podoba je v podstatě připravena k předložení. Mám za to, že předložíme asi na příští schůzi 15. srpna, tak, aby tam proběhlo první čtení. No a my to probíráme, projednáváme to, ale názory se na to opravdu velmi různí. I v našem klubu jsou někteří starostové, kteří říkají, že bychom to ještě měli prodiskutovat. A já si myslím, že to je zahájení diskuze o tom, je dobrý moment. Já si myslím, že zatím jsme nedospěli k tomu, že bychom to všichni v našem klubu, byť pětičlenem, podpořili. A pokud se týká TOP 09, pokud se týká starostů a nezávislých, tak tam to budeme v tom čase, který zbývá, to prodiskutujeme. Ale my jsme se domnívali, že by bylo dobře to prostě sdělit tisku prostě také, protože budeme v rámci svých senátních kampaní, budeme prostě, pojedeme tu petici, já si myslím, že ta kontaktní kampaň na toto téma je dobrá, takže budeme určitě obviňováni z populismu a podobných jiných věcí, ale vox populi, vox dei, jak se říká, takže nám to nevadí a to je taky důvod, proč to předkládáme teď. Já si můžu doplnit sama za sebe. Já jsem od roku 2010 členkou dozorčí rady krajské nemocnice Tomáše Bati ve Zlíně a mě vůbec ani nenapadlo, že bych mohla pobírat za tu funkci plat nebo odměnu, protože jsem současně senátorka. A když jsem řekla, že tu odměnu nechci, tak říkali, zákon nám to neumožňuje, tak já prostě celou tu dobu, co jsem, tak automaticky ty přijaté peníze vracím formou daru, takže mně to přijde takové, jaksi proti takovým zásadám slušného chování, že někdo pobírá vlastně odměnu za něco, co opravdu nemůže v žádném případě časově obsáhnout. Jestli dovolíte, já rovněž jenom jedno krátké podotknutí. Samozřejmě toto je návrh kolegyň senátorek. Mně by přišlo velmi neúctivé, pokud bychom tento návrh dávali my v tuto chvíli do dolní komory, protože bychom samozřejmě konkurovali tomuto návrhu. Já předpokládám, protože jsme si vědomi síly senátního klubu, který má 5 hlasů, že sociální demokracie v Senátu pomůže tento návrh protlačit do dolní sněmovny, aby jsme tam ji mohli tedy schválit a následně šel opět zpět do horní komory pro definitivní schválení. Děkuji. A další dotazy nyní už skutečně nejsou, dámy a pánové, vy vám děkujeme za pozornost a přejeme hezký den.